doesn't come easy. The way you look at me, and all the lights fading because of, hey, we're watching the city tonight. Hold on, hold on. Hold on. Tonight, tonight. Hold on. Tonight, can I feel the pain? I cannot see tonight. Čau, já jsem Ondra Šles, je mi 17 let, jsem z Vysokýho Mýta a jezdím za DC, King Kong, Monkey Bikes, Free for Ride. Všechno. Pís ještě. Ondra Scotty Šles, to je podtremenec Ovos Master, to si tomu jede víc. Hodně se mně líbí, se od něho nic nelíbí. Tak maximálně taky ten invert. Čau, já jsem Martin Tichý z Plzně, je mi 18 let. Martin je takový ten typ kluka správňák. Maxima, viděl jsem ho poprvé v životě a jezdil neuvěřitelný štýl, strašná dobrá technika. Já ani doteď nevím, jakou jezdí stranu jakože na svojí. A jako překvapil mě, to umí strašně hodně triků, ne? Yes, yo, Jakub Skupin, 22 let, z toho 9 let jezdím na kole. Ježdění na kole mě podporují firmy Vice Distribution, která dováží Little Devil a Orchid, potom TBB Bike, který dováží McNeil a Shadow Conspiracy chrániče. Dále je to El Niño Energy Drinks a SkateShop.cz. Fox je kluk, co chodí s batohem a je na diskotéku. Je to prostě kapitán, jezdí krásně, má pěkný styl. Fox je docela kreativní jezdec, kreativní řidič taky. Povahou. Homosexuál. Sakra, skurvenej traktor. Getler, fuck a traktor. Jmenuji se Kuba Najman, jsem z Liberce, je mi 19 let a jezdím za oblečení a boty Amerika a náš klub North Territory. Kuba Najman mě překvapil. Jsem hodně přátelským přístupem, je vždycky nadšený pro všechno. No, tak na Kubu Najmana, tak to mě fakt nic nenapadá, ale... Rose, právky, pohodový týpan, který řídí káru a je poslucha hardcore. Čau, jmenuji se Náš Mejcký, jsem z Kladna, jen 17 let, sponzory žádný nemám, jezdím za moje rodiče. Jonáš je prostě Jonáš, no. Ten je hodně pohodový týpan, on se těší úplně moc. Mám moje buty. Já se jmenuji Adam Moravec, je mi 20 let, jsem z Prahy a jsem samozvaným, jsem Alfa. Já Adam Moravec, a.k.a. Hřib. Tak co jako zrovna nerdové, tak má většinou všechno super vymyšlený, potom po té praktické stránce už je to trošku horší. Točí, fotí, vezme si kolo, jde se sám na chvíli projet, potom se točí, fotí. Čau, já jsem Peťan, je mi 23 let, pocházím z Brna, bydlím v Praze teď a jezdím trochu na kole. Takže Peťan TJ se mi líbí, jak jezdí, dělá takové technické věci, hlavně, že barspin umí. Věkem takovej trošku rozumnější kluk, jezdí si ty své pegy a barspiny a svůj street style. Peťo, prosím tě, proč se ti říká negr? Bydlím na ulici Míru. Ahoj, jmenuji se Petr Hruška, je mi 20 roků a bydlím ve Fritku místku na ulici Míru. Peťa Ninja Fela. Je to fakt jakoby hodně dobrý street rider, no. Plný mužstvo, to největší komik bych řekl tady, ale sází nehorázně. Vždycky se vytasí a pak máme dost. Čau, jmenuji se Krištof Mach, je mi 16 let, pocházím z Prahy. To je velký blázen, velký pankáč. Na Krištofu Machovi mě nejvíc baví jeho úsměv. Je to prase.
pivo, Red Bull, červený gatě, punk, HC, metal, kytara. A jako působí hodně věžně. Čau všichni, já jsem Pavel Caha ze Zlína. Tuhle neděli oslavím svých 24. narozeniny. Pavel Caha, tak osobně jsem ho taky poznal až tady, ale jinak samozřejmě ho znám z médií, je dětář, je dobrý dětář. Pavel Caha, to je člověk s výbornou znalostí pornografie. Zdár, já jsem Soky, mám 19 let, pocházím z Plzně, jezdím za boty 3120 a jsem tady od toho, abych ukázal, že i holí hlavy umí jezdit na kole. Soky, respekt, určitě. Soky jako roky, jo, připadám víc. Ní takový nepopulární asi moc styl. 4 brzdy, 4 supáky. Taký nácek jakože. Divím se občas, že si ty narážky nechá líbit. Jmenuji se Krištof Pacourek, je mi 18 let, jsem z Prahy. Krištofa znám už dlouho a vím, že nemiluje cizí prostředí. Tak to není přijde jaký tichý kluk, sledí Járovi hodně pomáhá. Takže čaute, já jsem pan Antoš, jezdím 5. rokem. Mezi mé sponzory patří Hardcore Shop a pak Hoffman Bikes. Ještě bych chtěl jezdit za Red Bull. Pan Antoš, jedním slovem živel. Je kreativní jezdec, barspiny ho baví, sedlo nemá. Zajímavý člověk, no. Jiný Slovák. Punk, bez chráničů, vodka po ránu, 10 Red Bullů denně, horoní. Jo, salto mortále, tomu jde. Je mi 17 let, jezdím 3. rokem, jsem z Liberce, což no, prostě Mateo Militáry. Točí se všude a různej streetář. Samozřejmě mám moc úplně kalhoty. Dobré ráno. No tam s nikým jiným se skoro u nás nedá, tak tam tak na mě zbývá. A no, to je tak asi všechno. Sraz byla štvanice mezi 3. až 5. hodinou, všichni jsme se tam sešli až tak v 8, takže klasika, ale ježdění bylo dobrý. When we turn to what we've done before. Time moves on. Survive without a point of view. Slumped down. We've been let down. Nejvíce mi líbilo koukat na pražského týpka Honzu, který jsem viděl jezdit poprvé.
může objednat. Nejlepší trik dne podle mě přišel přes tu lavičku od Porušky, no, to se mi hodně líbilo. Nejvíce se mi líbil první a druhý den, kdy jsme jezdili na Štvanici, pak jsme jezdili na Babě a okolí Praha Street a takhle jsme si to dávali. To byly ty 2 dny, které se mi líbily nejvíc. Jezdil jsem docela silně, street byl dobrý. Locked up in your head, you've been pouring in a concrete bed. Your habits are so fried, you don't realize you're fried. You're so fried. To find someone you love, gotta be someone you love. To find someone you love, gotta be someone you love. Somewhere in the dim, but it takes years till it sinks in. You've used up the easy streets, and you lost your taste for treats. You're so fried. To find someone you love, you gotta be someone you love. To find someone you love, you gotta be someone you love. Stay high if you have to, do whatever it asks you. You got another calling, don't let it pass you. You know it 'cause you wrote it, you just didn't think you'd actually do it. It's just another wish you wish in a very long list. Byli jsme se podívat taky na dirtech, ale jelikož včera pršelo, takže to bylo mokrý. 1, 2, 3, 4, tell me that you love me. Jsem to zkoušel jezdit, ale bohužel jsem mu povedl 2 stoky a při 3. se vlastně rozsekal. Kouzlo mu to. A tak snad v pátek v Číně to bylo lepší. Left you in the deep, but they want some more. You're changing your heart. You know who you are. Sweetheart, bitter heart, now I can't tell you apart. Cozy and cold, put the horse before the cart. Those teenage hopes who have tears in their eyes, too scared to run up to one little lie. Oh,
3, 4, 5, 6, 9, and 10. Money can't buy you back the love that you had then. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 9, and 10. Money can't buy you back the love that you had then. Těsně to zabil Migan a on dal, že ice pick a pak dal fakey a všechno vody a úplně do čistý dal pěkný. Jinak dneska se mě docela líbil Fox, dělal Ice P 27 například, on to je hodně víc. Byl to zajímavý zážitek, můj první tady v Praze, takový streetový. Zase Fox zabíjel a Ondra šles. A jinak Hruška se mi hodně líbil. A ještě se mi líbil Pája Antoš, který dělal ty jeho freakoustrový kombinace. Jezdilo se mi velice dobře, byli jsme nakonec na Vábě, byl jsem tam poprvé, pěkný den. Foxova Fufana, no, zábradlí, nebády, úplná tma, vody okolo, nejlepší. To se nejvíc rozhodně líbil Ondra Šas, protože nasázel, já nevím, neskutečný triky. Gonna be the day, but they'll never throw it back to you. By now
somehow realize what you're not to do. I don't believe that I'm ready. Feels the way I do. Myslím si, že byla super atmosféra, jezdili jsme dlouho do večera, projeli jsme hodně míst. Končilo ježdění na Bábě, prostě vydali jsme se do firmy Red Bull, která sídlí tady v Praze. Hodně lidí bylo překvapený, že tady ta firma sídlí takhle v Praze. Hlavně hodně lidí zaskočila ta budova. Třeba Oliver si myslí, že tam bydlí Jára, ten byl hodně zaskočený Oliver. Myslel, že dáš všechny svoje triky? Navštívili jsme skatepark na Kamenném vrchu v Komutově, kde je největší bazén v České republice, krytej, osvětlený. No, to jsme museli jezdit. No, mě hodně vyhovoval bazének, to bylo hodně dobrý. Akorát škoda, že pršelo, i ten venkovní park vypadal dobře. Se těší, pořádně protáhlej table, tak jak uděláš teď nebo 3-6 table hockey. To je zákeřná otázka. Tak na stejno asi. A turndown? Ten je jak těžký? Tak turndown mít skoro každý už dneska, jo. Dneska se možná skoro nic jiného nejezdí. Je těžší pro tebe udělat table nebo turndown pořádně protáhlej? Další zákeřná. Sing your last song about the beginning. Sing
Dneska se mi nejezdilo úplně nejlíp, nesedla mi nic. Už se ti dneska něco z Ondrovýho ježdění vyhrocený? Jo, pač, ty si právě udělal nějaký flair nebo něco a úplně si šlápnul a hned si udělal něco jiného. Já se budu bránit, no. Určitě musíš šlápnout, že jo? Když se jenom zhoupneš, tak se musíš třeba ještě dvakrát zhoupnout. Když šlápneš, tak stačí jednou. A můžeš tam hnedka sázet další triky. But there's one more thing I've got to know. Does he take you places that I don't? And what happened to the story that we wrote? You just say you don't know. You don't know. Oh no, you don't know. You don't know. Woo! Foxy, jaká je prosím tě tvoje aktuální nálada? Hrozná. Jaká byla sprcha vlastně? Studená. A prostě řekneš nám svůj recept na tak krásný kozy? Krásný kozy, 4krát týdně v posilovně a tak 20 piv týdně. No. Hej, a potkali jsme jednoho týpana, že prej právník, Michal Kys, a řekl, že se jmenuje Michal Kulíčka a koupil nám fotku. Hezky se tam koukal na tu šléze, který tam sázel svoje psychoklasiky, kotrmelce, trc, všechno možný. Yes, I'll go. Dává budíček. Oh, baby, I'll go. Teď se zeptat, co říká na dnešní den. Pičo. Část dneška mě nejvíc bavila cesta do Pardubic a peklo na dálnici, to mě bavilo nejvíc. Předjížděli jsme se jak malí jardové a házeli po sobě území hnusný smradlavý ryby a chleby a rohlíky a pití a všechno lítalo všechno. Takže dneska jsme byli v Jičíně, respektive na jičínských trasech, který patří Houtovi. Po tom počasí, který nás provázelo, tak jsme to museli asi posunout až na sobotu. I na to, že vlastně nikde v republice se jezdit nedá určitě, tak skoky v Jičíně vypadaly, že jim to vůbec nevadí. Hlína je tam úplně neuvěřitelná a myslím, že to byla super zábava. Je to hardcore. Nemám slov. Myslím si, že to je jedno z nejlepších místeků u nás na ježdění. Z naší party jezdil asi jenom Kuba podle mě a já a jezdil jsem s místňákama, s Kudrem a s Matesem.
Dr. Robert, you don't have no Uncle Albert, you don't even have good credit. You can write, but you can't edit it. You don't have no Dr. Robert, you don't have no Uncle Albert, you don't even. Když člověk fakt jasně trošku šikovnej a nebojí se do toho jít, tak ty skoky ho vedou úplně sami, prostě se jenom houpe a užívá si to. V začátku jsem se trochu bál, protože breakles tam jezdit je docela těžký, ale když to párkrát člověk někde zahodí, tak to pak prostě proskáče najednou a jde to. Zapršelo. Komu bych chtěl poděkovat je Hout a celá čínská crew, která nás pustila a nechala jezdit na svých trailsech. Je mi teda líto, že jsem tam nemohl být třeba aspoň 3 dny. Čínský skoky jsou pěkný, lepší v Čechách jsem neviděl. Hodně jsou technicky náročný, řekl bych, že i nebezpečný, takže bez chráničů to není žádná sranda. Chtěl jsem si naskákat malou první lineu, při 3. skoku se mi vlastně zapíchlo přední kolo na dopadu, přeletěl jsem přes řídítka, spadnul jsem na hlavu, na rameno, vyhozené rameno, něco mezi jako ramenem a lopatkou a že se to bude muset jednat operativně. Řekl jsem, že chci jako v Liberci, takže jedem teď do Liberce, no. Jakože ráno jsme se zbudili na Číně a hovno větší. Dneska jsme se zbudili v Chomutově, že zavoláme Houtovi, jestli prší a jestli jsou dobré trailsy. No a pršelo, takže jsme museli do Pardubic. Tam se to jako rozjasnilo, vypadalo to dobře a tak jsme jeli na Bikrosku. Jaký trik jsem dal dneska nejlepší? V trenkách jsem s Krištofem a s Pálou naskákal Bikrosku. Ale bohužel jako to mračně se stahovali, takže začalo chcát hned. Tak jsme všichni utekli do parku, jako někteří to nestihli, že Járo. Was your boyfriend when we were 15? It's the happiest that I've ever been. Even though we didn't understand how to do much more than just hold hands, there's so much about you I miss. The clumsy way
we used to kiss. I wish I convinced you you'd made a mistake. If memory serves, we're still on a break. Other girls went and other girls came. I can't get over my old flame. I'm still in love with Emily Kane. Every girl that I've seen since looks just like you. When I squint, I know you said it's for the best. I still don't understand why you left. So much about you I miss. Every time I see a couple kiss, I hope this song finds you fame. I want school kids on buses singing your name. Other girls went and other girls. Dneska jezdil nejlíp Krištof, Machron jezdil fakt nejlíp dneska. A pak se dobře jezdil. I don't even know where she lives. I've not seen her in 10 years. 9 months, 3 weeks, 4 days, 6 hours, 13 minutes, 5 seconds. Other girls went and other girls came. I can't get over my old flame. All my friends think I'm insane. I'm still in love with Emily Kane. There's a beast in my soul that can't be tamed. I'm still in love with Emily Kane. I thought I'd never love again. I'm still in love with Emily Kane. The torch that I hold is always aflame. I'm still in love with Emily Kane. I hope this song finds you fame. I want school kids on buses singing your name. All my friends think I'm insane. I'm still in love with Emily Kane. Emily Kane. Emily Kane. Emily Kane. Dneska jak dělal ten manuál na tom soboxu, lidi do toho zpátky, do toho rádi. Ne, to bylo hovno. Trenky na Bikrovce, to bylo nejlepší. Jsem jezdil celkem dobře, když jsem vlastně jezdil, dost jsem natáčel, tím se stala nehoda, že jsem píchnul a pak jsem zápětí píchnul ještě jednou, to moc můj nebylo a jinak to teda bylo fajn, byly vyklidní, byly kliky. Se včera ubytovali na hotelu. Tady mají ČT1, ČT2, ČT24. Hnedka jak jsme se ubytovali, tak jsme si začali na večeři, tam jsme se dali do těla a po večeři samozřejmě, že jsme šli na party. Na party jsme přišli do Hannibalu. To je klasický model kundulapky. Tam to bylo super, ale vynechali jsme to, bo tam bylo moc plno lidí, tak jsme šli do žraloka. A v žraloku tam jsme se tak spotili, že za ten celý trip jsem se tak nespotil jak v tom žraloku.
Momentálně jsme v Březích. Zajezdili jsme si ve Fine Stateovém parku. Hnedka můžu poděkovat celé crew v Březích, kteří nám připravili super jam s občerstvením, s živou muzikou. For the start, you twist into our love apart. Your light fingers through the dark, shattered the lamp into darkness. It cast us all. No, you've got it the wrong way round. Just shut me up and blamed it on the ground. Cornered the boy, kicked out of the world kicked back and got fucking harder now. If you wanna try, if you wanna try. Samozřejmě cený, ne? Kluci tady, myslím, že mají jeden z těch lepších parků a blablabla, takže prosím podpořte a držte jim palce. Děkuji ještě jednou všem. Ungefär. And hope our luck is never ending. You tried to pull the wool, I wasn't feeling too clever. And you take all that blending until you need an ending. And if you wanna try, there's no worse you could do. I know you lie, all you do is make me cry. And all those words, they ain't true. Can't take me anywhere, I can't take you anywhere. Can't take me anywhere, I won't take you anywhere. I'll take you anywhere you wanna go. You can't stand me, no, you can't stand me now. You can't stand me, no, you can't stand me now. You can't stand me, no, you can't stand me now. You can't stand me, no, you can't stand me now. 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 Za ten týden jsem se naučil spoustu věcí, jak ježdění v parku, tak po streetu, hlavně to. A bylo to v pohodě jako takhle. Já jsem poznal se nové lidi a o tom to je. No, it's not what I wanted, but she was holding my hand. Takže já si myslím, že tenhle trip byl jako velmi dobře zařízený. Bylo super, že jsme mohli jezdit autama a ne vlakama. Bylo tady hodně rozdílných druhů lidí, který jako jezdil každý jinak, že Soky, brzdy a Pája Antoš zase bez brzd a free coastery. Takže bylo jako na co koukat, bylo to hodně zajímavý. Chtěl bych pozdravit Soldiera a Kavojáčka, se brzo uzdraví a mu to udělají dobře všechno s tím ramenem. Tamhle Boraj do Feky, že by šel krásně. Já nevím, jestli to tady ten vlachem dává. Nebo třeba Hurikán to. A tady by mohl být Radius, no, tak detail. Výlet se mi líbil, je škoda, že většinu času pršelo, ale jinak jezdilo se mi dobře. Hodně mě bavilo na streetu v Praze a tak mě to docela bavilo v Chomutově, i když to mohlo být lepší, no.
Líbil se mi celkem dobře, i když nejsem zvyklý na takové parky, a takže jsem se držel spíš zpátky a nejezdil jsem úplně naplno. Lidi, tak jako celé určitě super, spoustu legrace, s Péťou samozřejmě. Já jsem buzík. Určitě hodně zajímavý byl bazén v Chomutově. Trip dle mě. Kurva, fix do piči, já to tak nemám rád! Co bych chtěl rozhodně udělat, je za prvé poděkovat všem, kteří se na tom podíleli. Takže za prvé bych chtěl poděkovat Jarovi, který mě do tohohle projektu přizval a nějakým způsobem jsme se doplňovali celou dobu. Dále bych chtěl poděkovat celé rodině od Jary, taťkovi, mamce i bráchovi, kteří zvládli 15 městů celé republiky u sebe doma, nechali je umít, najíst a nechali je vyrozovat. Ostatní. Chtěl bych poděkovat správci v Chomutovském parku, který nás nechal stupačkama ohledávat kopingy, jezdit v bazéně. Děkuji mu moc. Ne, já nechci Puste Jonáši! Byl to jeden z těch povedenějších táborů, který vedl kapitán Fox a ještě nějaký vyšší kapitán Hřib. Triky padaly docela dobrý. Soky to zabíjel, double full whipama, kde jsem ho chtěl. Pak ještě v Pardubice se mi strašně líbila ta diskotéka, kde jsme to s Jonášem rozbalili, s tanečnicama u tyče. Bylo hodně dobrý. Bylo to příjemně strávených 5 dní s partou super lidí. Zajezdil jsem si na to očekávání, že si myslím, protože jak už jsem se změl předtím, s počasím to bylo špatný. A já jsem trošku uhlíněnej, takže potřebuji mít krásný počasí na svěždí. A kluci byli, jak jsem říkal, super. Čau. Myslím si, že trik vyšel ideálně. Mám radost, že jsme tak kličkovali před počasím, vždycky jsme se schovávali před deštěm, který mě mým snažení dost pronásleduje. A mám takový pocit, že co se týče BMXových akcí, tenhle trip vyrovnal některé zážitky s Krištofem a Matějem. In the broad daylight, leaving me alone in the broad daylight, in the broad daylight, in the broad day. Please don't leave me alone, in the broad daylight. Tenhle trip byl fakt super, sešla se tady fakt super parta, byla sranda, dobře se zajezdilo, hodně stylů, takže bylo na co koukat. Mně se jezdilo hodně dobře, vrátil jsem do triků, který jsem nikdy nedal. Celkově se mi trip velmi líbil. Museli jsme trošku zaimprovizovat a prohodili jsme 2 dny, pátek a sobotu, ale tím jsme docílili toho, že se dali jezdit Jičínský Trails, což bylo pro mě úplně wonderful. A hodně se mi tam líbilo v tom Jičíně, to mi asi zůstane nejvíc v paměti. Jinak hodně se mi líbil Pražský street, poznal jsem hodně nových spotů. Já jsem v autě s Krištofem, s Pájou, takže naše auto bylo taková management, dodávka celého tripu, většině v ní bordel. Já tenhle trip vnímal hlavně jako dovolenou svou, moc jsem si to užil, sranda byla, nebudu jako proudem, ježdění se zase někam posunulo u každýho, nejlepší ježdění bylo Pražský street, nikdy jsem takhle na streetu pořádně nebyl v Praze, když tam jezdil 2 roky. Takže výlet se mi hodně líbil, potkal jsem kupu nových lidí, kteří jezdí opravdu jako skvělé, jak lidi ze streetu, z parku, největší zážitek z ježdění mám z Petry Hrušky, pro mě byl nejlepší den druhý a to byl street po Praze. Neču na mě tímhle tónem. Na vás rudej křídla? No, tak pocítil jsem něco na zále. Velmi pája, bych řekl.
drink too much and smoke too fast. Tomu, že to byl můj první trip, tak nemůžu se tak porovnávat, ale líbilo se mi tady hodně, protože se sešla superová banda lidí, se kterými jsem si mohl zajezdit. Nebylo to žádný hrocení. Upravili jsme hodně věcí, ale nejlíp se mi jezdilo Přehák, Pardubic, protože tam seděl mi rádius, na kterém jsem se hodně vybil. Zdravuju rodiče, čau. Co se říká? Poděkuji aspoň. My heart stopped beating. Number 3 still on my plate. I heard the trains are running late, and I laugh out loud. My life's a mess. I have gone too far in my lifelessness. Another coffee, it's on the house. The poor girl look is on the owner's spouse, and my heart stopped beating. Outside your house to make a scene. In my head you grab me passionately, but the lights are out, and in an hour I walked on home in the pouring shower. Lost my keys in front of me. My neighbor smiles, he's handing me the blackest coffee you will ever see, and my heart stops beating. And when it stops, it stops. My heart stopped beating. And when it stops, it stops. My heart stopped